raz, leva, tak, dva, tři, čtyři, ještě jednou, pět, a jdeme dolů, ne, kozel nedohrál, čtvrtý prst, tak, potom přesuneme, teď bude kozel, op prst, a zajíček je tady vedle, tak, leva, a na zádek si sedneš, jo? Dobře, takže vlastně ještě jednou, ten začátek zahraj a já jenom vysvětlím. Takže zahrajeme jenom tu první dvojici. Stop. Tohle to hrajeme pětkrát. Jakmile zahrajeme po páté, tak jdeme na čtvrtý prst. Zahraj jakoby jako po páté. Tak, leva, čtvrtý, dobře. Potom ruce přesuneme a zahrajeme tady teď kozel začíná. Ne, není tak rychlý ten kozel a zajíček je unavený, jo, tady. A my potřebujeme všechno tohleto dát a vlastně zahrát to rytmicky správně, jo, takže aby tam bylo stabilní tempo. To znamená, že vlastně ty musíš tady zahrát raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, tak bys měla. Víš, zkus to. Raz, dva, tři. Ne, to jdeme dolů. Jo, my teď procvičujeme to těžké místo. Pojď, raz, dva, tři, čtyři, pět, leva, šest, sedm, osm. Víš, podrž telefon, já to zahraju. Tak, aby bylo vidět na ty ruce. Tak, nic nezapíne, je to zapnutý. Takže hraje to celý a potom ještě hraje to těžké místo. Raz, dva, tři, čtyř, po páté jdu dolů. Raz, dva, tři, čtyř. Teď jsem dole. Teď ti hraje těžké místo. To těžké místo vypadá poprvé takhle a po druhé takhle. Od Gčka. Jo? C dur, G dur. Ano. A teďkom ještě jednou. Takže potřebujeme, aby to bylo pravidelný ten rytmus. Jo, raz, dva, tři, čtyř, pět, šest, sedm, osm. Jo, bez přestávek. Mm-hmm. Samozřejmě na začátku ano, přestávky budou, protože my potřebujeme ty ruce připravit. Ale potom, ať tam není ta mezera, jo, mezi střídáním rukou.